No, ale a opatrně neriskuj, jako někde ty zkratky a takový, jeď opravdu po té cestě. Já co to? Chce to bez rizika, no, bacha na to. No vole, už to začíná, vole. Ty vole. Jako tam převálcoval, ty vole. Hele, srnka. Může nás napadnout konkurenční trader. No, my jsme dnes ani neměli, když jsme jeli s Lubenzem. Ne, to je pořád. Ne, on to uvidí jenom, když je ve stejné oblasti jako seš ty. Nemůže to přes celou mapu vidět. No, musí být jako v určitý vzdálenosti od tebe, aby to viděl. Nemůže to být na druhém konci mapy. No. Červený kolečka tam vidíš, no. Vidíš, máš označený jak ty tradery, tak ten vůz. A nebo ti ho rozbijou, že se rozpadne na ty pytle. Tak pak se to se mi stalo mně. Jsem hrál sám a rozbili mi ho. No ale výhoda je, že nemůže každý, že to musí být trader, no. Ne. Ne, když jsi ve West Elizabeth a on je ve West Elizabeth, tak to může vidět, ale jinak ne. Jo, to jsou nějaký ty vlci, jako přepadly, to se dá vyřešit taky, ale... Co? Jo, no.
No, tak. Já bych poprvé v životě viděl bizony tady, ty vole. No, to máš jednoduchý, zajdi do JRCčka zase, viď. Ale víš, co by mě zajímalo, jestli když si koupím ty kladrubský koně, tak jestli jsou třeba jestli se objeví ten kůň u toho hunting vagónu nebo tady u toho vagónu. To by mě zajímalo. Že tam je dvojice, tam je jako dvojice koní je tam. A většinou tady ten vůz má tady. No, tak jo, no, ale zase na to místo ve stáji, viď, jako musíš vysvět to. To je 600, vole, 600, no tak ten, on stačí ten nákladní kladrubr, který je za 150, že jo, to jako není drahý, ale to místo ve stáji je drahý, no. No, ale já jich mám pět a platím za ně za údržbu asi $3,75, takže to není tak drahý. Ty vole, neutop to, Kriste, pane. No a tady ten je jako hodně se s ním blbě manévruje, jak je těžký, no. Ale tu plachtu tam měli dát, protože... Myslím, že bylo okolo 600 snad, ne? Mentál detektor, vole. To mě zajímalo, jak by takový mentál detektor fungoval, ty vole. A to bych doporučoval, aby, kdyby to byl mentál detektor, tak aby se třeba zamířil na Sakona, vole, co by to ukázalo, vole. Ale a on si teďka předělal, ono je tam možnost předělat si jako postavu jako vzletné. A on si ji předělal, ty vole, na takovýho fakt jako ale drsnej ksicht, vole, jako fakt ještě drsnější, než měl předtím. A udělal mu takový rudej alkoholický nos, ne, jak mají od alkoholu, ne, takový ten rudej, vole. Šak, vole. A jo, už to slyším taky, jo. Jedem tam. Jdeme do nich. Kurva drát.
Mažte, nikoho neživte, vole. Ty vole, dáme dole ještě. Bacha, tady probíhají tři, ty vole.